Část pátá. Setkání diletantů a sabotérů. Méně známé detaily Kennedyho pitvy a její průvodní okolnosti prozrazuje bývalý hlavní lékařský vyšetřovatel města New York, dr. Michal Báden, ve své knize z roku 1981. Nepřirozená smrt Spovědi lékařského vyšetřovatele. V roce 1977 ho pověřil Kongres, aby předsedal výboru osmi lékařů, kteří měli vyšetřovat Kennedyho atentát. Ačkoliv doktor Báden nemá velké mínění o teoriích spiknutí a přiklání se spíše k oficiální verzi Kennedyho atentátu, i on registruje nesrovnalosti. Dokonce potvrzuje, že Kennedyho autopsie je přímo exemplárním případem zfušované pitvy. Provedli ji narychlo nekompetentní lékaři, a to za podmínek utajení extrémně stěžujících práci. Doktor Cyril Vecht, lékař v Bádenově vyšetřovací skupině, zastával od samého začátku názor, že Kennedyův patolog, korvetní kapitán James Hams. V žádném případě není člověkem na svém místě. Ve skutečnosti Hams před Kennedym neprováděl ještě ani jedno ohledání těla se střelnou ranou. Plukovník Pierre Fink, přidělený Hamsovi při obdukci jako asistent a pozorovatel, viděl sice jako vedoucí oddělení pro balistická zranění u patologického ústavu ozbrojených sil nesčetné protokoly o smrti zastřelých amerických vojáků. Pitvu na stole se střelnými ranami ale ještě nikdy sám neprováděl. Skutečně ten nejsprávnější pomocník pro hlavního patologa, který na svůj úkol očividně nestačil. Jak Hams uvedl, dali mu, sice ne těmito slovy, ale nějak přece nasrozuměnou, že nemá provádět žádnou kompletní pitvu, ale jen vyjmout kulku. Podmínky nebyly ani pro tento úkol ideální. Hams, který se jako prostý kapitán nezbavil pocitu, že svou vlastní pitevnu nemá pod kontrolou, měl navíc pocit, že mu stojí v cestě generálové, admirálové a členové vlády a brání mu v práci. Zmatek se ještě vystupňoval, když FBI vytrhla příslušnému fotografovi film ze snímky z pitvy z fotoaparátu a muže vyhodila. Jak se ukázalo, povolaný prověřený fotograf FBI pitevní snímky ještě nikdy nedělal. Se střelnými ranami měl nulovou zkušenost, což bylo později patrné i z jeho fotografií. Nedalo se z nich ani poznat, kde kulky pronikly do těla a kde vyšly ven. Jak si uvědomuje také doktor Báden, dohady o spiknutí posílila ještě skutečnost, že kapitán Hams své původní kresby spálil. Podle vlastní výpovědi proto, že na nich byly skvrny od Kennedyho krve. Prý by to byl nedostatek pěty, kdyby dal někomu do rukou zprávu z Kennedyho krví. Svou pozdější zprávu sestavil ze vzpomínek. Přitom se dopustil chyb, jak také o patnáct let později dobrovolně přiznal v rozhovoru s doktorem Bádenem. Tyto výpadky paměti vedly k tomu, že Vorenova komise zvolila mimo jiné za bázi svých poznatků i nesprávné kresby dráhy střely. Kresby, na níž dráha střely vedla ze zhora dolů a ne ze zdola nahoru, jak bylo označeno v Hamsových spálených nákresech. Závěrečná zpráva, kterou Hams sestavil po několika rozhovorech s Dalasem z paměti v pozdních nočních hodinách, Obsahovala fakta, která neměl osobně k dispozici. A dále pak řadu chyb a nedbalostí. Chybělo prozkoumání dráhy střely a rozdělení Kennedyho mozku na dvě sekce. Údaje o velikosti a váze celých částí těla byly nesprávné či zcela chyběly. Nejzávažnější chyba spočívala v tom, že rána na hlavě byla lokalizována o 10 cm hlouběji, než odpovídalo skutečnosti. Zmizení mozku Za přímo groteskní zanedbání považují mnozí odborníci skutečnost, že byl Kennedy pohřben, aniž by při některém vyšetření bylo jeho tělo alespoň jednou obráceno a z obou stran ohledáno. Zdálo se, že v Dallasu nepokládal nikdo za nutné podívat se po střelné ráně na zádech prezidenta. Naopak Hams v Becedě si ji asi dobře všiml, ale nespojoval se zraněním na hrdle prezidenta. Hams považoval ránu na krku za řez průdušnicí, takový řez doktor Malcolm Perry v ambulanci pro rychlou pomoc v Parklandské nemocnici v Dallasu skutečně provedl, aby prezidentovi uvolnil dýchání. Žádný soudní patolog neměl nikdy příležitost položit ruku na Kennedyho mrtvol. Také vyšetřovací tým doktora Bádena si musel vystačit s fotografiemi, rentgenovými snímky, protokoly o pitvě a zkusy oděvu. Musíme se s tím spokojit. Razantní pokrok vědy, a to zvláště v lékařství, nám v dnešních dnech dovoluje korigovat chyby minulosti, vyjasnit nesrovnalosti a v mnoha otázkách si udělat jasno. Díky vyspělé technologii známe způsob života pět tisíc let staré ledovcové mrtvoly Edzi, jakož i příčinu smrti a obsah žaludku. Analýzy DNA ukázaly, že Kašpar Hauser nepocházel, jak jsme se domnívali, z velkové vodské bádenské rodiny. Nejmodernější výzkumy posílily podezření, že Napoleon Bonaparte byl otráven. Něco takového by u sotva čtyři desetiletí starého případu neměl být žádný problém. Proskoumání Kennedyho mozku by mohlo ještě dnes poskytnout odpověď na ožehavou otázku, zda ho trefila kulka zpředu. To však není ze zcela prostého důvodu možné. Kennedyho mozek byl konzervován a předán spolu s dalším pitevním materiálem jeho tajemníkovi. Když ten chtěl dát pozůstatky prezidenta v roce 1966 k dispozici Národnímu archivu, chyběl mozek i další části tkáně. Toto zmizení stížilo o léta později práci výboru pod vedením doktora Bádena ještě víc. Lékaři by byli mohli zanedbané vyšetření napravit a přesně určit, kolik střel odkud vyšlo, ale Kennedyho mozek se dodnes nenašel. Tak zůstaly jen původní údaje, pozbírané dohromady v rekordním čase, za problematických podmínek a se značnými mezerami. Obdukce prezidenta v nemocnici námořnictva trvala dvě hodiny. Doktor Báden přitom považuje za minimální dobu pro komplikovanou autopsii 8 hodin. A komplikovaná by bývalá Kennedyho pitva jistě byla. Výsledek pitvy, opírající se podle jejich poznatků do velké míry o rentgenové snímky, laické fotografie, dodatečné kresby, nedostatečná vyšetření a nedostatečné závěry kritici kategoricky odmítají. Zvláště jako jedno z podstatných východisek pro posouzení nejduskutabilnějšího atentátu novověku. Pokud necháme stranou možnost úmyslného zamaskování skutečností, pak mnozí odpovědným činitelům vyčítají jejíž samo veřejně známé šlendejánství při pitvě na nejvýš podezřelé. Okolnost, kterou rádi uvádějí obhájci problematického Santilliho filmu o údajné pitvě vetřelců v rozvelu, když odborníci namítají, že zřítivší se mimozemšťané byli okrájeni více než diletantsky. Nešlo o větší amatérství než v případě Kennedyho mrtvoli, odpovídají obvykle příveženci teorií o záměrném zastíání skutečností kolem UFO. Přes všechny přiznané nedostatky dr. Báden 15 let po atentátu podpořil závěr kapitána Hamse, že prezidenta trefili dvě kulky, které přišly zezadu. Komise doktora Bádena nenašla během vyšetřování žádné nezvratné důkazy, že se na Kennedyho střílelo předu. Doktor Baden se připojil v podstatě k interpretaci, že Kennedyho hlava se nemusela zvrátit dozadu nutně jenom v důsledku nárazu předu pronikající střely, příčinou mohlo být také zrychlení vozu. Očití svědci však vypovídají, že Kennedyho Fort Lincoln nezrychlil, naopak zpomalil, ba téměř zastavil i přes akrobatické kousky, 6,5 mm kouzelné kulky, se doktor Báden přiklonil k lékařskému vysvětlení. Zázračná střela měla trefit jak Kennedyho, tak vedle něho sedícího Johna Connellyho, přičemž opisovala křivky, kývala se mezi oběťmi sem a tam a mezi tím se jednou krátce zastavila. Nalezena konečně byla téměř nedotčená a jako by tam někdo položil na nosítkách guvernéra Connellyho v Parklandské nemocnici. Protože vláda již oznámila, že jedna kulka prezidenta minula, přičemž jedna její střepina trefila tvář diváka Jamese Tagueho a druhá kulka byla zodpovědná za roztříštění Kennedyho lepky, musela třetí kulka obstarat zbylá zranění jak Kennedyho, tak Connellyho. To mohla dokázat opravdu jen kouzelná kulka a jako magická kulka představující pro komisi doličný předmět číslo 399 byla také registrována. Ku podivu se v Koneliho zápěstí našlo více střepin kulky, než na ní chybělo. O řadu let později se dostala na veřejnost zpráva o další kulce objevené při pitvě Kennedyho. Oproti konstatování doktora Bádena, byl Connelly od samého začátku přesvědčen, že ho trefila druhá střela. Nebyl a není jediný, kdo pochybuje o oficiální verzi a kdo vyjádřil údiv nad amatérsky provedenou, respektive sfušovanou prací. Respektovaný a svými schopnostmi proslulý nejvyšší lékařský úředník New Yorku, dr. Milton Helppern, vyjádřil v jednom interview názor, že Hams by býval měl dostat kruce kompetentní lékaře a jmenoval několik odborníků. Později Helperna vyškrtli z jednoho celostátního vzdělávacího programu pro patology. On sám viděl příčinu ve svých nediplomatických výrocích ve zmíněném intervju. Nemálo lidí překvapuje, že zřejmě ani jednoho člena Vorenovy komise, kterou ustavil sedm dní po atentátu prezident Lyndon B. Johnson, nenapadla zcela zřejmá věc, že by k vysvětlení případu mohl přispět patolog se vzděláním v oblasti soudního lékařství. Nebyl přizván ani žádný lékař. Sedm elitních členů komise, řízené 73-letým soudcem Nejvyššího soudu, někdejším guvernérem a státním zástupcem Kaliforniem, Erle Warrenem, se zřejmě neuvědomovalo do nebeslhající rozdíl mezi obvyklou pitvou a pitvou prováděnou z hlediska soudního lékařství ani zásadní význam okolnosti, že kapitán Hams nedokázal rozeznat ránu způsobenou pronikající kulkou od rány v místě, kde kulka vychází ven. První dohady Tyto a další nedostatky v práci komise a v její zprávě zmobilizovaly velice brzy řady kritiků, z nich se časem vytvořila celá legie. V červnu roku 1964 vznikl v Anglii z iniciativy a zavedení tehdy 92-letého filozofa a bojovníka proti atomovým zbraním Bertranda Russella výbor významných intelektuálů s příznačným názvem Kdo zabil Kennedyho? V Anglii žijící američan Ralph Schoenman, jeden ze čtyř ředitelů mírové nadace Bertranda Russella, odmítl Warrenovu komisi s odůvodněním, že je stranická a její členové jsou příliš spojeni s mocenskou špičkou vlády. V této souvislosti připomenul Robertsovu zprávu. Vyšetřovací výbor pod vedením soudce Owena Roberce, který svolal po útoku Japonců na Pearl Harbor 7. prosince 1941 prezident Roosevelt, předložil tenkrát zprávu, která byla v intencích vlády a sklidila velký potlesk. Později se ukázalo, že Robertsova komise smetla podstatná historická fakta předcházející útoku na Pearl Harbor pod stůl. Počet pochybovačů stále vzrůstal a roste dodnes. Mezitím se k ním přidal také bývalý policejní šéf Dallasu, Jesse Carey, který vedl po atentátu policejní akci. Poukázal na to, že očité výpovědi o Osvaldově pobytu ve skladišti učebnic se vysloveně odporovaly. Dokonce i pracovníci, podílející se na vypracování Vorenovy zprávy, se vyjadřovali kriticky k jejímu vzniku. Jeden dobrovolně odpověděl na otázku, zda existovaly předem dané směrnice takto. Byla tu snaha zabránit pokud možno rozštěpení země na dva tábory. Dokonce i mnoho Kennedyho příveženců se tehdy vyslovovalo pro uklidnění americké veřejnosti. Proto nám nikdo neskrýval, že by bylo nejlépe, kdyby naše zpráva potvrdila oficiální verzi. A na otázku, zda se během celého vyšetřování nikdy neuvažovalo o jiné možnosti, než o Osvaldově individuálním činu, řekl. Kdybychom byli sledovali přes 500 jiných existujících stop, vyšetřování se rozprostřelo do rozměrů, které by neodpovídaly ani časově, ani finančně programu. Bylo by spolklo miliony dolarů a táhlo by se asi poléta. Prezident Johnson však chtěl celou aféru vyřídit před listopadovými volbami 1964. Protože Oswald už nemohl odporovat, představoval ideálního obětního bránka. Jiní členové volenové komise prohlásili, že FBI a CIA zadrželi důležitý materiál o Oswaldovi, a nedali ho komisi k dispozici. Pochybnosti a nejasnosti Není divu, že nemohlo zůstat u šuškání o tajných machinacích či u pouhé kritiky nedbalostí, chyb a jasného fušerství. Na světlo se dostaly konkrétní argumenty a důkazy pro zapletení mocných organizací do atentátu. David Lifton, zastával například ve své knize nejlepší důkaz názor, že sama Kennedyho mrtvola je nejlepším důkazem komplotu, protože před pitvou se s ní manipulovalo tak, aby odpovídala verzi Oswald. Manipulace je slovo, které se mezi tím začalo vyslovovat v souvislosti s téměř všemi akcemi týkajícími se atentátu i událostí po něm, jako byla masová úmrtí světků a jiných zúčastněných. Řada výčitek se objevila již při vyšetřování Vorenovy komise, jiné pak během let. Některé doslova do očí bíjící, jiné vyžadující komplikované analytické metody a dlouhodobé rešerše. Jedno však mají podle názoru mnoha kritiků společné. Všechny jasně odmítají oficiální verzi. Pokud si je necháme proběhnout před očima, neubráníme se ohromení. Pokud jde o slavné fotografie, na níž pouzuje oslout s puškou a komunistickými novinami The Daily Worker, případně s levicovým plátkem The Militant, prokázalo se již několikrát, že se nesporně jedná o falzifikát. Pádné argumenty pro tuto skutečnost předložil mimo jiné i odborník na fotografie z Vorenovy komise, který napsal k oficiálnímu posudku své protistanovisko. Zkoumání ukázalo, že osvoldův obliče je na obou obrázcích identický, nevšak k němu příslušející tělo. Dva osvoldové nejsou dokonce ani stejně vysocí. Na jedné fotografii padá stín různými směry a jsou tu i jiné nesrovnalosti. Přesto světová veřejnost akceptovala fotografie jako důkaz Osvaldova politického postoje. Jako dobrý příklad pro diskutabilní způsob dokazování fakt uvádí Gerhard Prause řetězec indicí, podrobně popsaných ve čtvrté kapitole Vorenovy zprávy, které se týkají Osvaldovy košile. Několik vláken z této košile mělo být nalezeno na zbraní činu. Závěry ovšem mohly být pouze teoretické, protože jejich přesná identifikace byla tehdy stejně nemožná jako dnes. Závěry se opíraly o výpovědi svědků, kteří Osvalda neviděli zblízka. On sám tvrdil, že se doma převlékl. Ku podivu se nikdo nezeptal jediných dvou svědků, kteří by byli mohli vnést do problému košile jasno, a to zprávce skladu Roje Truliho a policisty na motorce Mariona Baker. Ti oba běželi po výstřelech ve skladu nahoru a zastihli Oswolda, jak chce právě odejít do kantýny. Baker mu položil revolver přímo na prsa a zeptal se Truliho, zda toho může znát. Když zprávce domu odpověděl, že je tam osvold zaměstnán, nechal ho policista jít. Na Češ si osvold v naprostém klidu přinesl z kantýny plechovku koli. Truly a Bejke by mohli se značnou jistotou říci, jakou měl osvold na sobě košili, kdyby se jich byl někdo zeptal. Ve Vorenově zprávě je poznamenáno, že Osvoldová historika s druhou košilí nebyla považována za věrohodnou. O několik vět později se již naráží na skutečnost, že osvold měl na sobě dotyčnou košili ono dopoledne, kdy došlo k vraždě. V podstatě ale nikdy nevyšlo najevo, kterou košili měl Oswald na sobě v okamžiku činu. Pro Prauseho představuje postup s košilí významný příklad metody či stylu, jak se ve Vorenově zprávě provádí přeměna indicí v důkazy? Napováženou je podle něho skutečnost, že indicie jsou zpravidla označovány za důkazy. Přesto připouští, že nedostatky metody, nečistota stylu a mezery ve způsobu dokazování fakt neopravňují k tomu, aby Vorenova zpráva byla jednoznačně prohlášena za nesprávnou. Domnívá se, že se věci mohly odehrát tak, jak říká konečná zpráva. Mnoho indicí probouzí vůči Oswaldovi podezření. Konečný důkaz ovšem komise nepodává. Dokazuje možnost, ale neskutečnosti. A nepodařilo se jí najít žádný přesvědčující motiv, proč by měl Lee Harvey Oswald zavraždit prezidenta Kennedyho. V každém případě se nabízí otázka, jaký motiv mohl mít někdo jiný a spolu s touto otázkou vyvstává i požadavek, aby byly vyloženy na stůl alespoň indicie pro eventuální komplot. Přesně o to se mnozí už více než 30 let pokoušejí, přičemž řada lidí je přesvědčena, že odhalili nejen indicie, ale konkrétní důkazy. Lec, která argumentace přitom začíná bezprostředně po události, a to alternativními výpověďmi svědků, jimž zřejmě nebyl přikládán žádný význam. Bylo to úplně jinak. Mnoho svědků přísahalo, že onoho památného listopadového dne roku 1963 slyšeli ještě čtvrtou ránu, a že ve skupině stromů později slavného travnatého vešku viděli oheň u ústí zbraně a kous, a také si všimli mužů s odznaky FBI, o nichž FBI nic nevěděl. Stovky lidí běželi na místo střelby k travnatému kopečku a ne ke skladišti učebnic. Někteří svědci, kteří stáli mezi travnatým veškem a zasaženým prezidentem, se dokonce vehli k zemi, protože se domnívali, že stojí v dráze střely. Státního zástupce Garrisona záště pobouřilo, že se obhájci a právní poradci vojenovy komise Joseph Ball a David Bellin svědků už více neptali, co pozorovali na travnatém vešku. Muži, kteří se procházeli jako agenti tajné služby, byli rozestaveni na tomto vešku i u něho, i když podle oficiální verze nebyl kromě mužů u kolony vozů na místě činu ani jediný člověk z tajné služby. Jedna učitelka a jeden policista dokonce běželi za mužem, který utíkal z parkoviště k autu a ve spěchu odjel. To pozoroval i výhybkář Lee Bowers junior ze svého stanoviště ve skleněné věži pět metrů nad seřadovacím nádražím. Jeden svědek viděl, jak nějaký muž běžel s puškou, nad cvičenými pohyby zbraň rozebral, uložil ji do kufru a odjel pryč. Další svědek, který muže na travnatém kopečku také viděl, se ještě 30 let potom v jednom interview prudce rozčiloval, že policie odmítla vzít jeho výpověď na vědomí. Mínil, že se jim nechtěli zabývat, protože byl hluchý. Možná tu ale byly i jiné důvody. Student Arnold Rowland se před příjezdem Kennedyho kolony náhodou podíval nahoru ke skladu učebnic, a všiml si v nejkrajnějším pravém okně v pátém patře, kde musel v tomto okamžiku již číhat Oswald, staršího muže tmavé pleti. Na opačném konci budovy spatřil za posledním oknem na levé straně muže s puškou, který držel zbraň po vojensku před tělem. Rowland se domníval, že je to tajný agent zabezpečující prezidentovu ochranu. Když student druhý den podal FBI zprávu o muži temné pleti, dali mu nasrozuměnou, aby na celou věc zapomněl. Caroline Walterová, pracující v sousední budově Daltex, si Rovlendova ozbrojeného muže také všimla. Podle její výpovědi měl světlé vlasy. Za ním stál druhý muž. Typ pušky, který muž držel v ruce, nikdy předtím neviděla. Ani Caroline Walterovou nepředvolala Volenova komise jako světkyni. 16 Amos Eunce viděl dokonce střelce v okně zcela napravo v pátém patře v době činu a popsal ho jako staršího černocha. Ani světlovací muž v levém okně, ani střelec tmavé pleti v pravém okně se v nejmenším nepodobali mladému tmavovlasému bělochovi Lee Harveyovi Osvaldovi. Stejně vypovídali také obyvatelé 5. patra krajského vězení v Houston State. Ze svých oken měli ten nejlepší pohled na nepříliš vzdálené, ve stejné výšce položené páté patro skladiště učebnic. Řada svědků tvrdí, že zřetelně viděli, jak kulka trefila Kennedyho do čela. Všem těmto výpovědím nepřikládala Warrenova zpráva žádný větší význam. Mnozí ze svědků nebyli ani vyslechnuti, a když ano, jejich výpovědi se stejně do zprávy nebo do 26-stránkové dokumentace nedostaly. Proto nijak neovlivnili závěrečné prohlášení o činu jednotlivce. Později se už vyslechnutých či ignorovaných svědků nebylo v řadě případů možno zeptat, protože mezi nimi začala řádit epidemie. Na 40 z nich podlehlo podivným nehodám či zákeřným nemocím, někteří spáchali sebevraždu. Jeden svědek byl ve dvoře vlastního domu omilen pokládán za srnku a zavražděn, jak uvedl k pobavení diváků Jim Mars na kongresu k otázkám spiknutí JFK v Dallasu v roce 1991. Vědění může být zdraví nebezpečné. Hlídač trati Lee Bowers junior Jr. zemřel, když se svým vozem narazil ve vysoké rychlosti na železniční pilíř. Policejní kariéra zástupce šerifa Rogera Greiga, který v původní zbraní činu rozpoznal Mauserovku a kterému byla nápadná zvláštní úřední jednání po atentátu, zcela náhle skončila. Když se ho kdo si pokusil zastřelit, odstěhoval se na čas do New Orleans. Greg vyprávěl Jimu Garrisonovi, že úřady nejednali podle pravidel. Když se opět vrátil do Dallasu, vyletěl do vzduchu jeho vůz. I když v něm seděl, přežil, nevšak na dlouho, neboť brzy na toho našli zastřeleného doma. Zástupce šerifa Buddy Walters který na Daily Placa pozoroval, jak neznámý civilista se sluchátky radiovysílačky v uších zvedl kulku, byl později zavražděn. Kulka se nikdy znovu neobjevila. James Worrell řekl Varnově komisi, že slyšel čtvrtý výstřel. Roku 1966 zemřel při kolizi své motorky s osobním autem. Richard Carr, jež potvrdil Vorelovu výpověď, přežil ovlásek napadení nožem a nepodařený pokus vyhodit jeho vůz do vzduchu. Warren Reynolds, který viděl běžet na Jeffersonově ulici Střelce, nejprve váhal, když měl identifikovat osvolda. Krátce na to byl ve pně podzemní garáže postřelen do hlavy. Když se uzdravil, bylo Reynoldsovi jasné, že viděl osvolda. Nehody ale nepostihly jen svědky. Zdá se, že nebezpečný byl i určitý blízký vztah k aktérům případu Kennedy, nebo také jen nahlas vyjádřená pochybnost o oficiální verzi. Hal Box, poslanec kongresu z Louisiany a člen Warrenovy komise, vyslovil nesouhlas s původní teorií o zázračné kůlce a podezíral úřady z nečistých metod. Krátce na to zmizelo jeho soukromé letadlo navždy v ledových šířkách Aljašky. Běloruský antikomunista s kontakty na CIA a Oswaldův přítel George D. Morenshield zastával názor, že Oswald je nevinný. Několik hodin předtím, než mohl být vyslechnut vyšetřujícím úředníkem Gatem Foncym si Morenshield strčil do úzlavej pušky a stiskl. Muž, jež byl ve spojení se CIA i mafií, David Ferry, byl Oswaldův nadřízený u New Yorkské civilní vzdušné hlídky a i jinak se vícekrát zapletl do událostí. Jim Garrison ho při pozdějších šetřeních nemohl vyslechnout jako svědka, protože Ferry předtím podlehl mozkové embolii. O jejím přirozeném původu byla vyslovena pochybnost. Doktorku Mary Shermanovou, která měla tu smůlu, že se přátelila s ferím, kdo si zastřelil a nechal uhořet v posteli. Soudní lékař, doktor Nicholas Cheta, jež prováděl ohledání Ferího a Shermanové, se stal obětí infarktu. V téže době znemožnili neznámí pachatelé předstoupit před sou také Ferího příteli, Aládiovi Delvalému, jehož Garrison rovněž hledal. Jeho mrtvola se našla v Miami. Mačeta mu rozsekla lepku a navíc tělem prošla kulka velkého kalibru. Jistota je jistota. Mafián John Rosselli řekl žurnalistovi Jacku Andersonovi a Kerimu Wendlovi Tornelemu, muži, o němž ještě bude řeč, že CIA zavraždila svého vlastního prezidenta. V sedmdesátých letech měl vypovídat o atentátu na Kennedyho před výborem pro vraždy sněmovny reprezentantů amerického kongresu. K tomu však nedošlo, protože část Roselyho rosekaného těla se našly v kovové nádobě svržené do vody v majamském zálivu před pobřežím Floridy. Až do posud se udržel názor, že oficiální fotografie z pitvy byly sfalšovány. Ty pravé měl vzít poručík William Pitzer. Pitzer se nechal slyšet, že ho uniformovaní muži brutálními výslechy přesvědčili, že nemá vůbec nic vědět. Za nedlouho spáchal Pitzer 45. sebevrždu. Stejně jako Ivar Kruger držel pevně zbraň v ruce, a to rovněž v té nesprávné. Na rozdíl od Krugera byl Pitzer levák. V okamžiku smrti však pistoli svíral pravou rukou. Morbidně pikantní případ představuje sebevražda bývalého agenta CIA Garyho Underhilla. Pravák Underhill se svěřil přátelům, že CIA je zapletená do atentátu na Kennedyho. A brzy na to se střelil do levé strany lepky. Pozdější stanoviska ještě žijících svědků nebo nepřímo zmíněných, sice mnohé podezření ještě posílila, ale většinou mohla jen málo přispět ke konkrétnímu vyjasnění atentátu století. Někdejší mluvčí kongresu, typ O'Neill, například hovořil o Kennedyho poradcích Kennetovi O'Donnellovi a Daveovi Powersovi. Ti se prý přiznali, že je FBI přesvědčilo, aby změnili své svědecké výpovědi o smrtící střele, jež podle nich vyšla z travnatého vršku. Jak roky ubíhaly a zásoba svědků se zmenšovala, bylo stále obtížnější objasnit rozhodující otázky, jako počet kulek a směry z nich přišly. Nevšak zhola nemožné. Kolotoč střel Richard Billings, který vedl oficiální protokol o práci výboru doktora Bádena, uveřejnil roku 1981 společně s Robertem Blakeem, hlavním poradcem výboru pro vraždy v roce 1981, knihu Spiknutí pro vraždu prezidenta, v níž hovoří o dvou střelcích při Kennedyho atentátu. Kromě vlastní zkušenosti s organizovaným zločinem a kriminálními komploty všech druhů a řádů, se Blake odvolává na akustický důkaz. Na Blakeův pokyn byl přesněji proskoumán jeden dosud macežsky zanedbávaný doličný předmět. Zaprotokolovaná magnetofonová páska patřící policistovi z dalaské motocyklové eskorty která kvůli technickému defektu po celou dobu běžela. Protože na ní bylo slyšet jen šumy, poléta, kde si ležela zcela bez povšimnutí. Když ji analyzovali přední zvukoví experti, mezi jinými i slavný tým, který se zabýval Nixonovými páskami, a využili nejmodernější techniky, změnili se dosud neidentifikovatelné vedlejší šumy náhle ve střely. Ke zjištění lokální akustiky odpálili experti jednoho podzimního rána roku 1978 v místě činu kontrolní střely. Došli k závěru, že na pásce jsou s pravděpodobností hraničící s jistotou čtyři střely, přitom ta čtvrtá se 70% jistotou. A nejen to, na základě zjištěných zvukových vektorů, to je z vzorců zvukových vln, které umožňují určit směr, konstatovali, že střely velice pravděpodobně přišly z různých směrů. Tři zezadu z hora, nejspíš z okna skladiště učebnic, a čtvrtá z bezprostřední blízkosti zprava z Tam se rozprostíral velké parkoviště, obehnané dřevěným plotem, se skupinou stromů v jednom rohu. Tyto poznatky vedly k televizní konfrontaci mezi Blakem a doktorem Bádenem, při níž doktor Blake skončil jako poražený, což ovšem v médiích nemusí mnoho znamenat. Ale ať už je tomu jakkoliv, Téměř sedmiset stránková závěrečná dokumentace, kterou v červenci 1979 předložil Bádenův výbor, byla poněkud vágní. Vycházela však s celkem čtyř střel a rezimé znělo, že John Fitzgerald Kennedy byl pravděpodobně zavražděn v důsledku spiknutí. I když výbor nebyl schopen identifikovat druhého střelce nebo určit rozsah spiknutí. V roce 1982 Jiná vyšetřovací skupina v jiném složení označila po dalším zkoumání pásky zvukové expoze identifikované jako střely opět za přirozené šumy. Slavný za pruderů film by býval měl alespoň objasnit, zda kulky zasáhly Kennedyho zpředu, ze zadu nebo z více směrů. Ale s tímto doličným předmětem se to zdá být rovněž všelijaké. Pro mnohé rešeršéry představuje 8 mm dokumentární film, který nahrál svědek atentátu Abraham Zapruder zcela zvláštní sousto. A to již proto, že veřejnosti byl více než pět let nedostupný. Jeho obrázky číslo 313, 314 a 315, které v momentkách zachycují, jak sebou Kennedyho hlava hodila dozadu, a zároveň jako gejzír vytryskla krev a mozková hmota, se ve Vorenově zprávě pomíchali. Podle šéfa FBI Edgara Haura došlo k neúmyslné chybě na kopii. FBI sice přenechala Vorenově komisi jednu kopii, právě rozhodující jednotlivé obrázky však byly na neštěstí zaměněny, čímž musel vzniknout dojem, že Kennedy byl zasažen zezadu. U procesu v lednu 1969, o který usiloval Jim Garrison proti Clay Shawovi, jedinému muži, o němž věřil, že ho v zamlženém krů spiknutí dokáže zatknout, byl poprvé veřejně předveden kompletní nepřepracovaný za pruderů film. Na otázku, co si o celé věci myslí, řekl doktor John Nichols, Mimořádný profesor patologie a expert na soudní medicínu. Když jsem si prohlédl diapozitivy, fotografie a zapruderů film, došel jsem k závěru, že ukazují jednu střelu přicházející z předu. Profesor Nichols dále vyvodil, že prezident byl zasažen více kulkami, přičemž ty, které byly vypáleny zezadu, přišly z různých směrů. Navíc je film i neúplatný časoměřič, protože filmy prostě běží určitou rychlostí. Ta v případě Zapruderova filmu dokazuje, že Oswald měl na střelu maximálně 5,6 sekundy času. To i přes nadlidské schopnosti, které se Oswaldovi přiznávají, čtvrtou střelu vylučuje. Odtud ona nesmírná opatrnost ve všem, co se týkalo zázračné kulky a možné čtvrté střely. Pro řadu lidí představuje chození po špičkách kolem zázračné kůlky i kolem jiných okolností atentátu zase jeden kamínek mozaiky zvané spiknutí. To bylo podle nich zosnováno již před vraždou, aby pak mohl být atentát proveden, nepříjemné pravdy se zaretušovaly, a až dodnes se uchovaly pod pokličkou. Podívejme se tedy na několik dalších kamínků, které jsou předmětem veřejné diskuze. Podivná loutkohra. Bývalý agent FBI William Walter měl 17. listopadu 1963 právě noční službu v kanceláři pobočky FBI v New Orleansu, když tu přišel dálnopis. V něm mezi jiným stálo Kancelář, tedy FBI, došla k závěru, že militantní revoluční skupina se možná pokusí zavraždit prezidenta Kennedyho při plánované cestě do Dallasu v Texasu ve dnech 22. a 23. listopadu 1963. Walter i hned informoval pět kompetentních místních agentů FBI, tím ovšem považoval svou povinnost za vyřízenou. Bezprostředně po atentátu běžel Volter do kanceláře, aby se podíval do spisů, zda tam byl dálnopis vůbec založen. Našel ho stejně tak, jako duplikát, který došel později. Agent text pouze obsal. Krátce na to se podíval ještě jednou. Vida, dálnopis i duplikát ze spisů zmizely. Jak se ukázalo, FBI o šokujícím dálnopisu nikoho neinformovala, a to ani tajnou službu, která zodpovídala za bezpečnost prezidenta. Státní zástupce Jim Garrison je přesvědčen, že kdyby bývalo hlášení posláno dál, byla by změna trasy prezidentova konvoje demaskována jako past. V takovém případě by byla cesta pravděpodobně v poslední minutě odřeknuta. Kdyby se přece jen konala, potom určitě ne bez přesného proskoumání celé trasy. Nepochybně by se pečlivě dbalo na to, aby podél nové trasy nebyla žádná otevřená okna. Dost jistě by býval s prezidentovy limuzíny nikdo nesundal ochranou kopuly z plexiskla. Skutečnost však je taková, že dálnopis zůstal bez reakce. Kolona aut změnila plánovanou trasu a jela mezi domy s otevřenými okny, s jejíž kontrolou si zřejmě nikdo nedělal starosti. Padly výstřely. Nezastaveny umělou hmotou, neodchýleny ze svého směru, zasáhly mladého nadějného prezidenta Spojených států, když v tom nejpravějším slova smyslu svobodně mával svým příznivcům. Co se dělo potom, nepřipadá dnes mnoha američanům ani tak jako chaos, nekompetentnost nebo přílišná horlivost, ale spíše jako další článek neviditelného řetězce, pro který mají také jméno. Zní komplot. Z tohoto pohledu možná získá vyčištění objektů guvernéra Connellyho a prezidentova vozu, o které se postarala tajná služba jinou dimenzi. Četné podezření, mezi nimi i ty, kteří vyběhli bezprostředně po atentátu ze skladiště učebnic, nechala policie prostě běžet. Ani se nepokusila najít majitele kombíku, jehož tři pasažéři se vyřítili ze skladu, naskočili do připraveného auta a pak v protisměru ujížděli po jednosměrné silnici, a to přesto, že tento incident byl nahlášen šéfovi komise pro vraždy. Některé svědecké výpovědi byly v oficiálních zprávách tak pozměněny, že dávaly zcela opačný smysl. Na to si dotyční stěžovali u Jima Garrisona. Neomylný státní zástupce také tvrdí, že podle toho, co vyšetřil, představuje řetězec důkazů typitovy verždy spíš řadu děl, než cokoliv jiného. Mnoho svědků Osvolda jako vraha neidentifikovalo. Podle nich to nebyl on, kdo chladnokrevně zavraždil mladého policistu Tipita a dopustil se tedy činu, který byl pro něj podle Vorenovy zprávy hračkou, když předtím přece dokázal zabít prezidenta Spojených států. Řada svědků hovořila dokonce o dvou vrazích policisty, z nichž ani jeden nebyl osvol. Použity ale byly také výpovědi zapadající do žádoucího obrazu, jež byly údajně navíc často získány sugestivními metodami. Nehledě na to, však výsledky výpovědí ukázaly, že v době Typitovy vraždy Oswald vůbec nemohl být na místě činu. Při pitvě byly z Typitovy mrtvoly vyjmuty čtyři kulky. Zcela neočekávaně šlo o dva různé typy nábojů. Daláská komise pro vraždy poslala laboratoři FBI ve Washingtonu DC jenom jednu střelu s poznámkou, že je jediná, která se našla. Tahle kulka sice zapadala do nálady všeobecného ohromení, nevšak do osvoldova revolveru. Totež platilo i pro další tři střely, které se pak složitě, ale přece jen našly. Bez důkazového řetězce, vedoucího od Kennedyho k typitovi se podle Jima Garrisona hroutí verze Oswald ještě jednou. Řada falzifikací a manipulací, které státní zástupce vynesl ve všech detailech na světlo, se zřejmě postarala o to, že veřejnost tuto verzi nepřijala a nepřijala ani některá další, snad ještě více zarážející fakta. Jimu Garrisonovi se podařilo přijít na stopu druhému Oswaldovi. Muži, který se podle výpovědi svědků Oswaldovi podobal nebo nepodobal, který byl stejně vysoký nebo také nebyl. V každém případě za sebou tento fantom zanechal stopy svědčící o neopatrnosti, jež má sotva obdoby. Oswald se například objevil uprostřed září v doprovodu ženy s šátkem na hlavě. Všimněte si, že šátky na hlavě nosí rusky a Oswaldova žena Marina byla ruska. Objevil se na mexickém konzulátu v New Orleans. Tam zbudil podle očekávání pozornost, když se spiklenecky informoval u ženy za přepáškou, jak lze nejlépe dopravit přes hranici střelnou zbraní? Začátkem listopadu 1963 se mladý muž jménem Lee Oswald ucházel o místo hlídače parku u hotelu Sandland. Přitom se nápadně vyptával: Zda je z této budovy dobrý výhled na centrum Dallasu. U prodejny automobilů Downtown Mercury ležící přímo proti místu nadcházejícího atentátu, se objevil mladý muž, který projevoval zájem o červený Mercury Comet. Během zkušební jízdy uhánil jako závodník v tranzu. Když se potom dozvěděl, že na zbrusu nový vůz je třeba zaplatit zálohu zhruba 200 až 300 dolarů, byl překvapen a zaražen. Dva prodavači ho slyšeli pronést. Já snad budu muset zpátky do Ruska, abych si tam koupil nové auto. Potom prohlásil, že za několik týdnů přijde znovu, až bude mít hotovost. Jako jméno uvedl Lee Oswald, jméno muže, který neuměl řídit auto. Prodavači si přirozeně celé té sešmírované komedie všimli přesto však nedokázali dotyčného s jistotou identifikovat jako Osvolda. Frank Pico, majitel autosalonu, si vzpomněl na výšku zákazníka. Podle něho byl téměř o 20 cm menší než Oswold. Když právní poradce Vorenovy komise Albert Jenner požádal Pizza, aby našel mezi jinými muži Osvolda, Pico to nedokázal. A když mu potom byla předložena fotografie samotného Osvolda, Pico se kroutil. Nakonec zmínil: No jo, nejsem si jistý, ale když se tedy musím vyjádřit jednoznačně, řekl bych, že to není on. Garrison přišel na řadu dalších frašek podobného charakteru. Důležitost získávají tyto groteskní epizody vzhledem k tomu, co po atentátu, jak jsme naznačili, vkládali úředníci FBI svědkům do úst. Že se totiž při těchto výstupech jednalo o Oswalda. A to i přesto, že to tito svědci popírali. Vorenova komise ale tento aspekt přehlížela. V případě zkušební jízdy lze najít jen poznámku, že byl prodavač firmy Mercury vyslechnut, aby se zjistilo, zda přece jen neuměl řídit. K tomu Jim Garrison poznamenává, že by bývalo mělo větší smysl, kdyby si komise vzala na mužku podivné smrsknutí Oswaldovy výšky. Lee Harvey Oswald zřejmě vůbec přesahoval lidské dimenze, a to hned v několika ohledech. Byl to kouzelník, který vypálil nepřesnou puškou v nemožně krátké době méně než 6 sekund Tři naprosto přesné střely, jež u dvou mužů způsobili celkem osm zranění. A byl to Superman, který po mimořádném činu schoval pušku pečlivě pod hromadami beden a seběhl čtyři patra kvůli coca cole přičemž se vůbec nezadýchal. V takovém případě by se byl musel pohybovat rychlostí světla, poznamenal cynicky Jim Garrison. Oswald byl zřejmě také nefalšovaný jasnovidec, neboť podle oficiálního plánu neměla Kennedyho kolona, jak známo, kolem skladu učebnic vůbec projet. Představa, že Oswald mohl změnu trasy kolony předvídat nebo dokonce přivolat, je tak absurdní, že se o ní dokumenty ani nezmiňují. Takovou moc nemá podle krajského státního zástupce Garrisona dokonce ani mafie, a proto za aférou tuší ještě mocnější loutkoherce. A to nebezdůvodně. Jim Garrison ukázal svému asistentovi Franku Kleinovi titulní stranu deníku Dallas Morning News z 22. listopadu 1963. Téměř pět šestin zabíjal graf plánované trasy při Kennedyho návštěvě. Podle tohoto plánu neměla prezidentová kolona zahýbat před Main Street, jak se později také stalo. Kdyby nedošlo k neočekávané změně směru, mohl by Oswald čekat do nekonečna. Kdyby tedy byl Oswald skutečně prahl za oknem skladu učebnic po své šanci. Protože kolona prezidenta Spojených států změnila směr doslova v posledním momentu přičemž musela obsat 120 stupňovou křivku vlevo, vyžadující snížení rychlosti na něco málo přes 20 km v hodině. věl tedy Kennedy přímo do náruče atentátníka či atentátníků. Jak je to s občas uváděným argumentem, že osvolci pro tento případ sebou vzal na pracoviště onu pušku druhé jakosti a důvěřivě se spolehal na to, že mu dobrá konstelace hvězd objekt jeho nenávisti přivede přímo před její hlaveň, ať posoudí každý sám. Vorenova komise se s tím vším potýkat nemusela. Jí byla přece předložena co by důkaz jen alternativní titulní strana deníku. Tam není vyznačena žádná trasa jízdy, je to pouze velká šedá plocha. V Garrisonově knize Kdo zavraždil Johna Fitzgeralda Kennedyho lze najít Garrisonovu odpověď na Kleinovu otázku, jak se říká tomu, když oficiálně projde takovýto předmět doličný. Odpověď zní, něčemu takovému se říká státní puč.